Největší pomoc při rozbití československého státu poskytli slovenští fašisté. Ludová strana nebyla autonomí uspokojena. Od Žilinské dohody se v ní stále více projevovaly vážné separatistické tendence. V prosinci roku 1938 se již Tuka otevřeně vyslovil pro samostatný slovenský štát. Separatistické rejdy vyvíjeli zvláště profesor Tuka, ministr Dudčanský, zástupce velitele Hlinkovy Gardy Murgaš a šéf propagandy Mach. Tyto separatistické kruhy byly ve stálém styku s vůdcem slovenských nacistů Karmasínem a s hitlerovskými emisary Goldbachem a Carbusem. Tito nacističtí agenti se starali o to, aby loď lidácké politiky zcela vplula do vod separatismu. Beranova vláda pozorovala vývoj na Slovensku s obavami. V polovině února se konala v Pražském obecním domě zvláštní neoficiální a tajná schůze českých ministrů, která jednala o vývoji na Slovensku. Havelka navrhoval vojenský zákrok proti separatistům. Jeho návrh našel podporu některých ministrů, avšak pro odpor Chvalkovského, Sirového a jiných členů vlády nebyl přijat. Koncem února se situace na Slovensku vyhrotila. Separatistický proud nabýval stále více vrchů. 21. února přednesl Tiso před slovenským sněmem programové vyhlášení své vlády, v němž mluvil otevřeně o slovenském štátu. Ministři Durčanský a Pružinský odjeli do Německa a byli 28. února přijati Geringem. Ludáci ve snaze oprostit se od finanční závislosti na českém kapitálu žádali o finanční pomoc Německo. Gering řekl Durčanskému a prožinskému jasně, že podmínkou německé pomoci je okamžité rozbití Československa. Beranova vláda nechtěla luďáckým separatistickým rejdům nečině přihlížet. 1. března se konala schůze ústřední vlády, na níž se jednalo o československém poměru. Ze slovenských ministrů se ji zúčastnil Sidor a Teplanský. Již při zahájení schůze odsoudil Beran prohlášení Tysovy vlády ve slovenském sněmu a otevřeně řekl, musíme se buď dohodnout nebo rozejít. Nemůžeme okolo otázky chodit po špičkách jako okolo mrtvého. Nesmíme si zatajovat nebezpečnou situaci. Sidor ovšem Beranovi výtky odmítl a naopak ústřední vládě vyčetl, že neplní závazky vyplývající ze zákona o autonomii Slovenska. Jednání o československém vztahu bylo přerušeno, aniž se dospělo k dohodě. V následujících dnech se ve vedoucích kruzích lidové strany projevila váhavost. Říšsko-německá vláda hleděla na tyto rozpaky lidáků s obavami. Potřebovala nezbytně, aby se československý stát odtržením Slovenska rozložil zevnitř, nebo díšlo o to, aby likvidace Československé republiky proběhla bez ozbrojeného konfliktu, tedy mírným způsobem. Proto sáhla k přímému působení na jednotlivé ľuďácké vůdce. 7. března přijel do Bratislavy nacistický předák Zeiss Inkvart. Sešel se v Sidorově bytě se Sidorem a Tisem a dal jim na vědomí, že Německo je rozhodnuto likvidovat Československou republiku a že nejlepší možností pro Slováky je vyhlásit samostatnost. V té době dopravili nacisté z Rakouska do Bratislavy větší množství zbraní a vyzbrojili jimi německé ordnery. 9. března zasedala ústřední vláda. Beran byl mezitím zpraven o zajist inkvartové návštěvě v Bratislavě a napadl si Dora, že s ním rokoval, aniž to oznámil vládě. Beran též vyslovil svůj údiv nad tím, že ministři Pružinský a Ďurčanský nepřišli na schůzi vlády, aby podali zprávu o svém jednání s Geringem. Sidor se pokusil zajist inkvartovou návštěvu zapřít. Avšak Teplanský prozradil jak schůzku se zajist inkvartem, tak obsah jednání Durčanského a Pružinského s Geringem. Chvalkovský se okamžitě na to vzdálil z místnosti a požádal telefonicky německého šážde de Affe a Henkeho, aby ho i hned navštívil v budově předsednictva vlády. Zeptal se ho, zdali má Německo skutečně zájem, aby se Slovensko odtrhlo. Chvalkovský přitom řekl, že kdyby Berlín žádal samostatnost Slovenska, musela by se s tím pražská vláda vyrovnat. Henke se tvářil, jako by o ničem nevěděl a oznámil obsah hovoru s Chvalkovským do Berlína. Jeho zpráva byla v Říjském ministerstvu zahraničí odložena ad acta s poznámkou podle ústního pokynu pana Říjského ministra zahraničí ponechat bez odpovědi. Beranova vláda v naivním domnění, že slovenští separatisté nemají podporu Berlína, se rozhodla zakročit proti nim vojensky. V noci z 9. na 10. března byly sesazeni rozhodnutím prezidenta republiky všichni členové Tysovy vlády mimo Teplanského a moc na Slovensku převzala armáda. Tuka, Mach, Černák a jiní separatisté byli zatčeni. Durčanskému se podařilo uprchnout do Rakouska. Háchaj jmenoval novou slovenskou vládu, ta však vůbec nezačala pracovat. Skládala se jen ze dvou členů, Siváka a Teplanského, z nichž. Sivák byl v Římě na korunovaci nového papeže a následujícího dne, 10. března, jednali Sidor a předseda slovenského sněmu Sokol v Praze s Háchou o zrušení výjimečného stavu na Slovensku a o jmenování nové slovenské vlády. Po jejich návratu se sešlo uší předsednictvo Ludové strany spolu s předsednictvem sněmu. Na této schůzi byl vypracován návrh na vytvoření nové slovenské vlády. Za předsedu byl navržen TISO. A zároveň bylo usneseno, že v případě, že Hácha jeho kandidaturu odmítne, navrhuje se na funkci předsedy Sidor. Hácha pak 11. března jmenoval novou slovenskou vládu v čele se Sidorem. U ostatních ministrů vyhověl návrh Ludiáku. Ihned po svém útěku zahájil Dučanský ve vídeňském rozlase kampaň za odtržení Slovenska od českých zemí. A 11. března po poradě se Zaj s Inkvartem a Birkelem zaslal bez konzultace s oficiálními lidáckými osobnostmi memorandum Hitlerovi, v němž oznamoval vytvoření samostatného slovenského štátu a žádal podporu Německa. K telegramu byl připojen seznam členů vlády. Tyso byl uveden jako prezident, Sidor jako předseda vlády a ministr vnitra, Durčanský jako ministr zahraničí. Avšak memorandum Durčanského, který byl v té době soukromou osobou, nemohlo nacistům stačit. Proto 12. března vyslali do Bratislavy státního tajemníka Keplera jako zástupce říšské vlády v doprovodu Zajs Inkvarta a Birkela. Nacistická delegace jednala se Sidorem a snažila se jej získat pro plán odtržení Slovenska. Když Sidor odmítl, Kepler a Birkel nakonec oznámili, že Německo je odhodláno na obranu německé menšiny na Slovensku použít ozbrojeného zásahu. V té době vybuchovaly na různých místech Bratislavy pekelné stroje. Jeden z nich byl položen do zahrady Sidorovy vily. Jednoho ze strůjců atentátu gardisté dopadli. Byl jim řísko německý občan. Pekelný stroj byl vyroben v Düsseldorfu. Když se nacistům nepodařilo získat Sidora pro své plány, vybrali si za svého přímého pomocníka Tysa. Ten oznámil 13. března na zasedání předsednictva Lidové strany, že je Hitler zve do Berlína. Někteří lidáčtí vůdcové sice byli roztrpčeni, že s nimi nacisté jednají tak gangstersky, avšak jejich mnohaletá politika paktování s Henlajnovci a ostatními iridentisty jim znemožnila otočit náhle kormidlo o 180 stupňů. Bylo logické, že se bez odporu podřídili hitlerovým přáním a dopili pohár zrady do dna. Představenstvo strany i Isidorova vláda vzali Tisovu cestu na vědomí. Tyso byl na berlínském letišti přijat s podstami, které přísluší hlavě státu. Jednání se zúčastnili Hitler, Ribbentrop, Tyso a Durčanský. Hitler luďákům sliboval garancii hranic slovenského štátu. Zároveň jim však pohrozil, že neodtrhnouli se i hned od českých zemí. Přenechal by osud Slovenska vývoji událostí. Ribbentrop přitom naznačil možnost vpádu maďarských vojsk. Na konci jednání předal Hitler Tisovi hotový koncept vyhlášení slovenské samostatnosti. Na odpoledne 14. března byl svolán sněm slovenské krajiny. Před jeho zasedáním se konala porada členů slovenské vlády a předsednictva sněmu, na níž Tiso referoval o své cestě do Berlína. Zasedání sněmu zahájil Sidor a zároveň ohlásil demisi své vlády. Poté sněm odhlasoval odtržení Slovenska od českých zemí a vytvoření samostatného slovenského štátu. Krátce na to požádal Tiso Hitlera o ochranu nad slovenským štátem. Ten odpověděl telegramem, v němž prohlásil, že žádanou ochranu přejímá. O takzvané samostatnosti slovenského štátu svědčí výmluvně věta, v níž Sidor ve svých poznámkách odůvodnil svůj nesouhlas s jmenováním ministrem. Dnes je důležitější, aby všichni ti, kteří zůstanou ministry, v prvé řadě požívali důvěry říšského kancléře Adolfa Hitlera. Tak došlo k rozbití Československé republiky a k vzniku loutkového státu na Slovensku. Tento akt byl výsledkem intrik ľudáckých separatistů, kteří jednali vědomě jako nástroj německého imperialismu. Rozbitím Československa a vtažením Slovenska pod nepřímé panství Německa vyústila nacionalistická politika slovenského klerofašismu. 14. březen 1939 V historii dní, jež předcházely vzniku slovenského štátu, byla zvlášť tragickou okolnost, že ľudácká velezrada nenarazila na aktivní odpor slovenského lidu. V zápětí po vyhlášení slovenské samostatnosti odpoledne 14. března překročila maďarská vojska hranice Zakarpatské Ukrajiny. V této zemi panovaly od Mnichova chaotické poměry. Beranova vláda ve snaze obnovit plně kontrolu nad východním cípem republiky poslala v lednu na Zakarpatskou Ukrajinu generála Prchalu, jehož prezident jmenoval ministrem a členem tamnější vlády. Pro nekompetentnost pražské vlády a vliv Německa na Zakarpatsko je příznačné, že chustská vláda protestovala proti Prchalovu jmenování v Berlíně. Živnobanka považovala osud Zakarpatské Ukrajiny natolik za nejistý, že již v době Pomnichovské republiky odprodávala kapitálové účasti. Ve snaze upevnit svůj vliv na Zakarpatské Ukrajině zasáhla pražská vláda 6. března znovu. Zvláštní ministr Révaj, jenž se právě chystal odjet k Hitlerovi, byl rozhodnutím prezidenta zbaven funkce ministra. V té době však již byl osud republiky spečetěn. Když v odpoledních hodinách 14. března 1939 vtrhla maďarská hortyovská armáda na zakarpatskou Ukrajinu, narazila jen na slabý odpor Sičovců, nacionalistické ukrajinské organizace, který brzy zdolala tak upadl ukrajinský lid na jihu Karpat pod brutální šestiletého maďarských fašistů.